Přelouč si připomněla temnou kapitolu svých dějin. Do chodníků ve městě přibyly 3 nové kameny zmizelých, věnované Martě a Elekánovým a Zdeně Fuchsové. Mají připomínat, že i v malém městě měla druhá světová válka tragické oběti. První 2 položené kameny jsou před domem v Hradecké ulici, kde žila Marta Kahnová, místní obchodnice s dámským prádlem a dětskou konfekcí. Spolu se svou dcerou Elou skončili v prosinci 1942 v transportu z Pardubic nejprve do Terezína, následně v roce 1943 do Osvětimi. Ani jedna se z něj nevrátila. Mrzí mě teda, že tady není více lidí. Jako bývalá učitelka mě mrzí, že ta dnešní mládež jako si tohodle moc neváží, ty naší minulosti a těch lidí. Další kámen připomíná Zdenku Fuchsovou. Provozovala hostinec v Pražské ulici, kde kolem jdoucí dnes už najdou její připomínku. I ona byla odvezena do Terezína a později roku 1943 zavražděna v Osvětimi. Chce to, aby lidi věděli, jak se mají chovat navzájem a aby se to už nikdy neopakovalo, takováhle věc. Ty lidi za nic nemohli, ty se živili dobře. Já vím, babička moje měla 5 dcer a chodila nakupovat k ním. Já proto jsem přišla, protože jsem na ty lidi vzpomínám z toho důvodu, že oni neprožili ten život tak, jak by správně měl být prožit. Tradice s pokládáním stolpersteinu, neboli kamenů zmizelých, Přelouč započala minulý rok. Tehdy stejně jako letos město položilo 3 kameny. Je to dobře, že jsme se, jak jsem v loňském roce říkal, přidali na mapu v České republice těchto měst, protože přece jenom jsou to věci, na které bychom neměli zapomínat a měli bychom si to určitě připomínat a dnešní mládež by to měla vědět, měla by tu historii znát. Před válkou zde bylo více jak 30 Židů, takže nějakou dobu ještě budeme zde v tom pokládání pokračovat.